večer. Děkuji, dobrý večer. Děkuji, dobrý večer. Děkuji, uctivě. Dobrý večer, dámy a pánové. Těší mě, že máte dobrou náladu a plnou energie. Já se snažím taky, ale musím vám říct na začátku, jsem ohromně znechucený z toho nového zase návrhu zákona, že úředník a policista mají tu zvláštní ochranu, že když ho urazíte nebo na něj budete sprostý, tak můžete dostat 10 tisíc a víc, až 50 nebo kolik pokutu. Ohromně mě to popuzuje a myslím, že se budeme muset sejít na Václavském náměstí. Ideální by bylo, kdyby nás bylo tak 100 tisíc, aby jsme dali najevo, že se nám to nelíbí, protože policista má ochranu stejně tak jako úředník, jako máme všichni. Všichni jsme chráněni naším právem, zákony, občanským zákoníkem, trestním právem. Máme zákon na ochranu osobnosti, pomluvu a tak dále. Já to znám, protože my veřejně známí a politici máme tu ochranu trošku menší, víceméně nulovou, ale to nevadí. My to sneseme, protože to patří k té profesi. Ale mně to přijde jako něco nepatřičního a něco, co signalizuje, že stát s náma začíná nakládat jako s ovcema, který narychtuje do toho chlíva tak, jak potřebuje. Druhá věc je, dámy a pánové, pokud urazíte úředníka, nevím jak, třeba mu řeknete pravdu, tak to nebude vyšetřovat soud, to nebude rozhodovat soud, jestli jste ho urazili, to bude rozhodovat správní soud. No kdo to je? No to je úředník. Ten řekl, no to je ale urážka, vy jste mu řekl. A teďko, jako od kdy začíná to neúctivý chování nebo ta urážka? Takže já jsem si v určitým zoufalství připravoval takový koncepty, že bych třeba řekl, vy jste čulák. No to není nadávka. Dokonce nikdo nevíme, co to je. Mohlo by to vypadat jako vada výslovnosti. No ale já jsem schopný prokázat, že roumím, takže jako já jsem si to vymyslel. Takže jedna z variant je najít si náhradní slovník, jenomže uznejte sami, nadávka, když ji nepoužijete tak, jak je, jo. S těma R a čeština má v každý nadávce skoro R, tak je to na nic. Ale nedejme se, jako tohle si nemůžeme nechat líbit. Jako my všichni, a policista, to je dokonce veřejný činitel, takže ten je chráněný taky, jak se patří. To je zajímavé, že najednou se zjistilo, že jsou chráněný málo. A kdy se to stalo? Nikdo neví. Oni taky ne. Jenom nás tak hnětou. Nedejme se.